Pohodlně se posaď, zavři oči a zhluboka se nadechni a pomalu vydechni. Cítíš, jak z tvého těla spolu s dechem odchází napětí a tělo se uvolňuje. Pomalu a vědomě dýchej. S každým tvým výdechem odchází z těla napětí a tělo se krásně uvolňuje. Je vláčné. Nyní zavři oči a zaměř pozornost na svoje chodidla. Cítíš, jak se uvolňují. Uvolňují se lítka, uvolňují se kolena, stehna, pánev, kyčle, břicho. Uvolňuje se solár a uvolňuje se hrudník. S každým nádechem a výdechem je tvé tělo uvolněnější. Uvolňují se tvoje prsty na rukou, paže, ramena. Uvolňuje se krk a svaly v obličeji. Dolní čelist, horní čelist, jazyk v puse, čelo, vlasy. Vše je nádherné, uvolněné a vláčné. Nyní si představ, že se před tebou objevují schody, které vedou dolů do nitra země. Pomalu se stupuj po schodech dolů. 10, 9, 8. schod, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ocitneš se před nádhernou branou. Podívej se na ní, jak vypadá. Sáhni si na ní. Vnímej materiál, ze kterého je brána udělaná. Je chladivý nebo je naopak teplý. Cítíš, že se těšíš na to, co na tebe za branou čeká, co za branou najdeš. Pomalu otevíráš bránu a ocitáš se v nové krajině. Rozhlédni se kolem sebe. Jak tato krajina vypadá? Rozhlížej se a vnímej, co tady vidíš. Jsou tu stromy, jsou tu květiny, zvířáta, les. Jaké vůně tu cítíš? Vidíš místo, které přitáhlo tvou pozornost. Přijdi k němu a pohodlně se posaď. Zavři oči. Jaké je toto místo? Jak se tady cítíš? Cítíš úplné uvolnění. Cítíš vítr, jak ti osvěžuje tvář. Cítíš vůni, vlhký vánek a cítíš, jak se ještě víc uvolňuješ. Je ti nádherně, lehce a těšíš se na to, co přijde. Pomalu otevíráš oči a vidíš malou postavu, jak se k tobě blíží. Jakoby postupně vystupovala z mlhy. Je to dítě, malá holčička. Poznáváš ji? Je to tvé vlastní já, tvé malé dítě. Pozdravte se, obejměte se, vezměte se za ruce a posaďte se proti sobě. Díváte se do očí. Zeptej se své malé holčičky, svého vnitřního dítěte, jak se má. Dobře poslouchej. Je šťastná? Ano. Potom se raduj s ní. Co jí může udělat ještě šťastnější? Co jí chybí? Třeba ti řekne, že jí chybí pozornost,
radost. Co by tvé malé holčičce udělalo radost? Držíte se za ruce a povídáte si. Pozorně, velmi pozorně naslouchej. Tvoje holčička si zaslouží pozornost. Zaslouží si tvůj čas. Chce tvoje holčička obejmout? Potom ji obejmi. Chce utěšit, protože byla dlouho sama. Potom ji utěšuj. Chce si hrát. Chce se válet v trávě. Chce tancovat. Chce česat vlasy a pečovat o tebe. Nebo naopak chce, aby si pečovala ty o ní. Pozorně poslouchej a udělej to, co si holčička přeje. Už se usmívá. To je dobře. Jestliže ještě pláče, jestliže si ještě stěžuje, co víc pro ní můžeš ještě udělat, aby se usmívala, aby byla šťastná. Udělej to. Jsi v kouzelné krajině a vše je tady možné. Nechám vám teď čas pro sebe, čas v klidu. Užívejte si tento čas spolu. Dělejte si radost navzájem. Je to čas, který je tu jenom pro vás. Vydejte se do krásné krajiny a užívejte si tento společný čas.
Jak jste si užili tento čas? Pohráli jste si, malovali jste si. Posaďte se opět spolu na vaše oblíbené místo. Třeba si holčička chce ještě hrát. Nechce, aby to skončilo. Chytni ji za ruce a slib své holčičce, že se opět vrátíš. Že už nebude sama. Obejmi ji. Cítíš, jak je ti dobře a jak je dobře i tvé holčičce. Pomalu spolu ruku v ruce odejdete k bráně. Rozlučte se. Holčička ti radostně mává, protože ví, že se opět vrátíš. Ví, že si s ní opět budeš hrát. Je klidná a radostná. Za tebou se pomalu a lehce zavírá brána a ty pomalu po schodech stoupáš opět nahoru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jsi nahoře. Pomalu otevři oči, zamrkej, zhluboka se nadechni a vydechni, zahýbej rukama, nohama, hlavou, protáhni se, jsi opět tady a teď. Jak se ti meditace líbila a co všechno chtěla tvoje malá holčička dělat? Malá holčička je tvoje vnitřní dítě. Ukazuje to, co ti dělá radost, co potřebuješ, co ti třeba v životě chybí. Proto, abys cítila vnitřní klid a radost. Co ti řekla tvoje holčička? Zamysli se nad tím. Je to to, co ve svém životě potřebuješ, abys byla opět radostná, hravá, jako dítě. Zamysli se, co z toho uděláš teď, co zítra, co příští týden. Chceš-li cítit radost a hravost ve svém životě, tak pečuj o svou malou holčičku. Scházej se s ní, ptej se jí, vyslechni jí. Zaslouží si to. Je moudrá a ukáže ti opět, jak najít dětskou radost ve tvém životě. Nech ještě tuto meditaci doznít. Nepospíchej nikam pryč. Udělej si čas na sebe. Poslouchej třeba ještě další krásnou hudbu a přemýšlej, co dalšího by ti udělalo radost. Dopřej si klid.